Zajímalo by vás, kde ještě můžete ušetřit a mít tak z utrácení lepší pocit? Pak jste tady správně. V dnešním videu vám ukážu, jak můžete uspořit při běžných nákupech nebo i za návštěvu restaurace a docílit tak toho, aby se vám část peněz vrátila zpět na účet. Tato služba se jmenuje cashback a je to skvělá forma spoření. Ve videu vám vysvětlím, jak cashback funguje a kde ho můžete zřídit, ať ho můžete používat co nejdříve i vy. Krásný den, jmenuji se Jarka, jsem finanční expertkou, koučkou a lektorkou finančních programů. Vítejte na mém YouTube kanále, na tom absolutně nejlepším místě z oblasti rodinných financí a investování. Dejte tomuto videu like a pokud vás zajímají zaručené rady a tipy z oblasti správy peněz, rozpočtování, investování a budování majetku, tak přihlašte mému YouTube kanálu odběr, ať vám žádné další video neunikne. Nejdříve si pojďme říci, co ten cashback vlastně je. Cashback je forma odměny, kdy získáte zpět určitý podíl peněz za své nákupy. Dnes je součástí účtu některých bank, nebo existují portály, kde se registrujete a v případě, že nakupujete jejich prostřednictvím, získáte bonusy a slevy. Tato forma prodeje je výhodná jak pro obchodníky, kterým se díky slevám vracejí zákazníci, nebo k ním přicházejí noví a zvyšuje se tím obrat. Tak pro vás, jako pro zákazníka, kdy čerpáte výhody z levnějšího nákupu, vydělají i zprostředkovatelé, kteří dostávají provizi od obchodníků. Jak si zřídit cashback u banky? Tuto službu si u své banky musíte aktivovat ve vašem elektronickém bankovnictví v záložce s názvem, kterým vaše banka označuje cashback. Je svázaná s platební kartou, takže pokaždé, když u daného obchodníka zaplatíte, určitou částku vám banka vrátí na váš účet. Česká spořitelna ji poskytuje prostřednictvím aplikace George v rámci programu Moneyback. Airbank má cashback v aplikaci pod záložkou odměny zaplacení a u UniCredit Bank ji najdete v programu Ušetřete. Podobný typ služby má Moneta v části věrnostní program a jejich služba se jmenuje BenePlus. Na odměny dosáhnete, když platíte jejich kartou. V Raiffeisen Bank mají obrácený systém. U nich získáte slevu v případě, že platíte jejich kartami v obchodech sítě Raiffeisen Club. V ČSOB se tato služba jmenuje Svět odměn. Na jejich stránkách najdete jednotlivé služby, kdy tuto službu můžete využít. Cashback u České spořitelny. Teď vám ukážu, jak snadné to je v České spořitelně, kterou pravidelně využívám. Otevřete si aplikaci George, aktivujte si cashback v záložce Moneyback a pak v nabídce zaškrtněte obchody, které vás zajímají. Potom už jen nakupujte a získávejte peníze zpět. Pokud ale konkrétní obchod neoznačíte, nebude vám sleva započítána. Dejte si na to velký pozor. Nabídka slev se neustále mění. Proto, jestliže plánujete zvýhodněný nákup něčeho většího, jako je třeba pračka, ujistěte se, že bonus stále platí. Peníze, které získáte zpět, vám spořka připíše na váš účet do 10. následujícího měsíce. Nabídka je opravdu široká. Zahrnuje restaurace, cestování, módu, sport. Tady máte tři příklady, jak ve spořitelně funguje Moneyback. Albert. Slevu si v aplikaci zapnete tlačítkem Aktivovat. A v supermarketech a hypermarketech ji čerpáte od útraty 1500 korun a více. Nyní, když vám to natáčím, tak je ve výši 2%. Sleva se uplatní automaticky, když zaplatíte kartou. Ale na účtence ji nenajdete. Banka vám její výši připíše na účet. Pilulka Plus. U e-shopu Pilulka.cz nefiguruje sleva automaticky tím, že zaplatíte kartou, ale na základě použití kuponu. Je ve výši 6% při nákupu od 1200 korun na zboží z kategorie matka a dítě a kosmetika. Tlačítkem uplatnit kupon si zobrazíte v aplikaci slevový kód, který zadáte při objednávce, zaplatíte svou kartou od České spořitelny a tady se vám sleva okamžitě načte. Albatros Media. Knihy na tomto e-shopu získáte nyní se slevou 8%. Nabídku opět zapnete tlačítkem Aktivovat, navštívíte e-shop a zaplatíte kartou banky. Sleva 8%. To už se vyplatí, co říkáte. Chcete se dozvědět další vychytávky, jak spořit téměř bez povšimnutí? Pak se podívejte také na mé video, jak si nastavit automatické úspory. Odkaz jsem vám dala do popisku tohoto videa. Cashback mám zaplý k běžnému účtu, nejen ve spořce, ale také v ČSOB. Využívám ho například
při návštěvách restaurací. Nechodím tam zas tak často. Ale když už jdu, vybírám si restauraci, třeba i podle toho, jestli poskytuje slevu. Pak mám dobrý pocit, že se mi část útraty vrátí zpět. Pokud budete stát před rozhodnutím, kde koupit třeba ledničku nebo knížky k narozeninám, podívejte se do aplikace, ať už ve své bance, nebo na některém slevovém portálu, kde můžete ušetřit. Pokud jste doteď nešetřili, nebo jste peníze odkládali nepravidelně, může vám spoření připadat jako naprosté sci-fi. Ten pocit sama moc dobře znám. Proto vám doporučím začít se základy, se kterými vám pomůže balíček Šablon na spoření. Postupně se naučíte tak odkládat peníze stranou na své sny a cíle. V balíčku najdete šablony pro oblasti, kde vám utíká nejvíc peněz a které potřebujete lépe plánovat, jako jsou například Vánoce, cestování nebo plán jídel. Jste připraveni začít spořit a plánovat? Perfektní, mám z vás radost. Pak si ulovte tyto šablony, vytiskněte si je a pusťte se do toho. Odkaz na šablony máte v popisku tohoto videa. A jak cashback funguje mimo banku na některém z cashbackových portálů? Pokud se slevami začínáte, musíte se v první řadě registrovat na zvoleném portálu. Přitom si uvědomte, v jakých obchodech na internetu nejčastěji nakupujete. Ideální je pak pro vás zvolit takový cashbackový portál, který má v nabídce všechny vaše oblíbené obchody. Pak už nakupujte prostřednictvím těchto portálů. To znamená, že do vybraného online obchodu se musíte prokliknout z této platformy a mohl podle toho vyplatit odměnu. Pozor na souhlasy. V internetovém prohlížeči musíte mít povolené ukládání cookies. Ty obchod informují o tom, odkud přicházíte a kam má vyplatit provizi. Doporučuji, abyste během nákupu nepřeskakovali na jiné webové stránky, aby nedošlo k přepsání cookies a ke ztrátě cashbacku. Podle portálu Testado jsou v roce 2024 nejlepší cashbackové obchody. Tiply, plná peněženka a vratné peníze. Hodnocení nechám na vás. Já mám zkušenost s plnou peněženkou, ale i tak ji využívám zřídka. Nejvíce mě baví Moneyback od České spořitelny. Abyste rozuměli, cashback je skvělá forma nakupování, když něco potřebujete. Ale zároveň si dejte pozor, aby vám to nepřerostlo přes hlavu. K tomuto jsem natočila video o nakupování. Chcete ušetřit? Přestaňte nakupovat podle rad influencerů. Odkaz na tohle video najdete v popisku. Možná vás teď napadá otázka. Je pro cashback lepší banka nebo cashbackový portál? Velké rozdíly mezi cashbackem u běžného účtu a u zprostředkovatele nejsou. Každý má své plusy a mínusy. Pojďme se na ně podívat. Výplata peněz. U běžného účtu vám jde platba rovnou na účet a nemusíte si tak hlídat žádné cookies. Na slevovém portálu máte účet, ze kterého si získané peníze převádíte do své banky. Připsání bonusu může trvat 2 až 60 dnů. Tedy u portálu si někdy na výplatu prostě počkáte. Vázanost na aplikaci. V bankách jsou programy cashback už několik let součástí kreditních karet. V posledních letech je začaly banky nabízet i bez kreditek. Jejich používání je ale někdy určeno pouze pro uživatele bankovní aplikace. Zároveň výběr obchodu není tak široký a často jde o jednorázové akce. Výběr obchodu. U bank máte ale jednoznačnou výhodu. Slevy nezbíráte pouze u nákupu na internetu, ale při placení v kamenných obchodech. V případě, že povolíte aplikaci sledovat vaši aktuální polohu, ukáže vám možnosti nakupování se slevou ve vašem okolí. Častěji také najdete u banky slevu na nákup v supermarketu, kde určitě nakupujete častěji než na internetu. A to bych nebyla já, abych pro vás na závěr ještě něco neměla. Co myslíte? Musíte danit cashback? Podle bezplatné právní poradny danit nemusíte, protože cashback je forma nepřímé slevy za zakoupené zboží, a jako taková se nedaní. Tak co, jak se vám cashback líbí? Určitě mi dejte vědět do komentářů pod tímto videem, jestli už cashback využíváte, nebo to máte v plánu. Děkuji, že jste tu dnes byli se mnou a budu se na vás těšit zase u příštího videa. Mějte se zatraceně krásně.